Podívej, pokud s tebou vydrbávají a můžeš si dovolit je poslat do háje, tak bych jim prostě jasně ukázal, že ty jo, já ale mám taky nějakou důstojnost. Michale, myslím, ty jsi to říkal, že ona přece jenom ta agentura má nějaký výdaje, který jako si ten grafik řekne, ty brďo, oni zinkasovali 50 tisíc za něco, já co udělám 10, ale že jo, tam je spousta věcí, které jsou spojené s chodem tý, třeba té agentury. Jasně, jako je nefér, že to je víceméně na tom grafikovi, který vytvoří tu hlavní hodnotu, ale Ale ono je to to prostě ještě, pak zase někdy jindy to udělá někdo jiný, no. ono to taky souvisí s tím, jestli ta agentura tam skutečně je přeposílač e-mailů, který k tomu vůbec nic Tak, nepřidá, přesně anebo tak. jestli ta agentura přidává nějakou jakoby hodnotu a jako my třeba ve studiu většinou tvoříme celý ten koncept, tu ideu, děláme kreativní zadání, komunikujeme s klientem, děláme nějaký průzkumy, vlastně uděláme si celý ten výtah vlastně toho, pro koho pracujeme, jak by to mělo vypadat, tu analýzu vlastně toho brandu a tak dále, všeho, co se tam děje. A vypracujeme na základě toho kreativní zadání, uděláme koncept, celou tu kreativu a ten tvůrce už většinou, ne na všech zakázkách, je to různý, ale pak už vlastně jenom jako tvoří na základě toho, co my jsme jako zpracovali. A tohle je pro mě přidaná hodnota, která tam musí být taky někde zohledněná, protože ty lidi, kteří to dělají, v tomhle případě třeba já, když vytvořím to kreativní zadání a ten koncept, tak za to mám taky nějakou část jakoby peněz já, že jo? A potom samozřejmě ten tvůrce, tam je otázka, jako jestli na tomhle skutečně ten tvůrce spolupracuje, a nebo jestli opravdu jenom tvoří, jako řemeslně potom na základě nějakého zadání. Ale to, co všechno tomu předchází, to je jakoby samozřejmě další věc. Když neberu v pohled ten zisk, který ta firma a ty náklady, které tam jsou, potřebuje taky jako generovat. Čo? Takže Jo, jestli si vzpomínám, Nachy psala, že právě tam měla štěstí na to, že jí zprostředkovatel dohodl tu větší částku. To se taky stává, když má člověk štěstí na partnery, takže ten prostředník je schopný to nějakým způsobem vyhandlovat, je hodně, hodně nad původní odhad. Ale to je prostě o dlouhodobé spolupráci. No. Já si myslím, že ten biznis je hlavně o vztazích. Nemyslím tím, že lidi musí být kamarádi, ale spíš jak se k sobě chovají. A pokud se mi něco nelíbí, tak o tom dát vědět. že hodně jako řeší komunikace, jo? Že třeba i jakoby spoustu těch vašich klientů, kteří jsou třeba i prostředníky, jo? Nějakýma, nebo že tam je ještě nějaký koncový klient potom, jo? Že opravdu pracujete pro studio, pro agenturu nebo pro nějakého konzultanta, nebo někoho, konzultant bude spíš jako mimo asi, ale pro někoho prostě, kdo je mezi tím, tak samozřejmě oni mají nějaké limity, ale vy to neznamená, že když jednou děláte práci nějak, že nemůžete zvednout ceny. Jako, zvlášť když vy se zlepšujete, Určitě. vzděláváte, nebo časem samozřejmě jakoby zase roste vaše jakoby cena i že jo, inflace nějaká a tak dále, ceny rostou jako, a tak dále. A to neznamená, jako, že s tou agenturou děláte za nejvyšší možnou cenu a dál už to jakoby nejde. Jo? Jako vždycky je to o nějaké komunikaci a ve chvíli, kdy se vám něco nelíbí, bylo tam moc více prací, nefungovala spolupráce, prodlužovalo se vám to jenom tím, že prostě byla blbá komunikace a tak dále, nebo máte pocit, že jsou tam fakt jenom přeposílači e-mailů prostě a za to berou prachy, což jakoby za to pořád můžeš brát prachy, protože zprostředkováváš ten obchod, ale je otázka jako kolik, že jo? Jakoby do jaký míry vlastně to je fair opravdu, což jako vy nikdy nezjistíte, ale můžete tam samozřejmě jako řešit to, že máte vyšší přidanou hodnotu a že za to chcete víc peněz. A tohle je všechno o komunikaci. Jako bavte se s těma lidma, nemusíte jít hned pryč, nemusíte být hned nasraný, ale myslím si, že jakoby komunikace je základ a ta cenotvorba je na tom postavená. Je to zase o tom, co vy si dokážete Tak. vykomunikovat, vyhandlovat, když to tak řeknu. A samozřejmě někdo No. nemá rád handlování, Jasně. ale potom zase za sebou musíte mít silnou značku, kvalitní práci, kvalitní reference a mít prostě jasně dané podmínky, ze kterými jako vstupujete do té spolupráce. Protože ideální je samozřejmě ten stav, kdy vy nejste otrok vašeho klienta, ale vy jste jeho partner. Vy mu pomáháte k nějakým jeho obchodním cílům a on vám jakoby zase pomáhá k tomu, že vám dává peníze, za které vy můžete žít. Ale pracujete na tom společně. Jo? A to je samozřejmě ten ideální stav, ve kterém byste měli potom být.